Mistrovství světa karate v Japonsku je pro karatistu podobná meta jako pro jiné sportovce olympijské hry. Takže už samotná účast je velkou ctí. Ve dnech 25. až 27. října se ve městě Takasaki konalo již 16. mistrovství světa karate za účasti 1662 závodníků z 56 zemí světa. Za klub Kadaň a Klášterec se nominovaly dvě vynikající karatistky, Šárka Korytinová a Kristýna Tesařová. Pro dětské kategorie byl tento turnaj vypsán jako open, takže se mohli přihlásit i šikovní mladší závodníci. Této příležitosti využila Nikol Matušová. Čtvrtým členem výpravy klubu byl šéftrenér Josef Patík jako kouč české reprezentace. Česká výprava získala dva individuální bronzy v kumite, stříbro kata tým muži a bronz kumite tým ženy. Thank you.